Můj lékař říká, že oči si musím nechat občas odpočinout a já zjistil, že když nemám brýle, když je svět rozmazaný, že vypadá daleko líp. Jistě si toho též všimnete, až začnete stárnout. Zatím chci vidět všechno ostře. A co jste viděl naposled? Malý ostrůvek bez jediného stromu ztracený v moři. Bezcennou hromadu kamení, významnou leda pro toho, kdo by tam chtěl ukrýt tajemství, které nesnese světlo. Nevzpomínám si, že by pátrání bylo součástí dohody. Mí přátelé nechtějí ostrov postoupit, dokud nebudou znát účel využití. Já na vaše přátele kašlu! Já znám jen vás! A s vámi udělám dohodu. Varuji vás. Tím, že je rázy po smrti, hraju s lepší kartou. Jsme tak daleko, že jsme se dokázali zbavit nebezpečí. Ale v mezinárodní pojišťovně jsou lidé, kteří ke mně mají moc blízko. Nedostanu-li ten ostrov, všechno vám zablokuju. Kam dáte těch 500 tun radioaktivního odpadu, o který se máte postarat? Nechte si je, ať vidíte ostře. Copak jste si myslel, že bych šel do hry, aniž bych měl nějaký eso v rukávu? Člověče, já hraju na vítězství. Kdo vám řekl o tom radioaktivním odpadu? Také Spinoza, začneme hrát otevřenou hru. Já jsem ve styku s těmi nejhoršími zločinci. Ti si nikdy neušpiní ruce a bydlí v přepichových sídlech, jako je tohle. Vy jste si vážně myslel, že já se nedozvím o největším kšeftě v Evropě? Jakmile jsem ten ostrov viděl, okamžitě mě něco napadlo. V Berlíně stojí vlak se 150 tunami radioaktivního odpadu a nikdo neví, kam ho dát. Pochází jak ze západu, tak z východu. Je to odpad z přísně utajených nejrůznějších pokusů. Ve vagonech čeká na popelnice. A vy máte ty popelnice najít. A proto jednám s vámi, jako s odborníkem přes odpadky. To je správné. Musíme ale počkat na vyjádření majitele ostrova. Musíme mu vnutit kladné vyjádření. A pozvat ho na banket. V jaké hodnotě asi? 30%. Neslyším. Můžu dát 10. To odpovídá částce? 400 miliard ročně. Na kolik let? Navždy. Až do skonání světa. Dokud nás všechny nějaký velký ohňostroj nespláchne do moře. Ten náklad, o kterém čert ví, odkud máte ty informace, je první ptáče. Pak přiletí další a další a další do nekonečna. Zařídím, abyste brzy dostal odpověď ze Sicílie. Ta cifra se mi zdá celkem přijatelná. To bych řekl, že je přijatelná. Buďte zdrav. Jsem rád, že jdete, protože tento dům zřejmě velmi těžce nese vaši nemorálnost. Bojím se, že stěny se co chvíli sesypou.